síla, modromílá síla. Zaklítejte v pekle, show právě začíná. Modrá, bílá, modromílá síla. Úvodní osmifinále po 10 dnech, velká bitva, vítězství 4-2, stav 1-0 v sérii. Uvědám, máme jedno z trenérů táborského týmu, Richarda Loba, hned první otázka, samozřejmě směřuje bezprostředním dojmům s tou utkání. Věděli jsme, že nás čeká těžký utkání, že ten začátek samozřejmě soupeř byl rozehranější. My jsme těch 10 dní stáli, ale připravili jsme na to kluky a myslím si, že jsme se s tím v té první třetině poradili dobře. Ve druhý z nějakých našich šancí jsme to trošku možná potom zase podcenili a soupeř potrestal dvě naše zaváhání. A ve třetí třetině už si myslím, že jsme se vrátili k naší hře, k play-off hokeji, který budeme chtít vidět. A ten zápas jsme otočili, jak se říká, vedeme 1-0 a to je to nejdůležitější. Kde jste hledali cestu k tomu zůstat v klidu a zareagovat na to vedení Benátek 1-2, protože vzešlo z vaší herní dominance? Zešlo, ale právě to je trošku vždycky ta past, že si myslíme, že máme navrch, že si můžeme vlastně dovolit něco navíc a tím, že vznikají nějaké chyby, které normálně by se nestaly a to soupeře to dostane do šancí a my se tomu musíme vyvarovat a musíme prostě držet se toho, co chceme a pokračovat v tom, protože zase ve třetí třetě to přeslovo se v tom, že jsme ten zápas otočili. Série předcházela důkladná příprava, jak jste sám potvrdil, bylo něco v tom utkání jinak, na co jste museli okamžitě reagovat? Nebo to v podstatě naplnilo to, co jste očekávali? Myslím si, že to naplnilo tak nějak to, co jsme očekávali, co jsme předpokládali. Benátky jsou velice silní v útočném pásmu, mají slušné přesilovky a na to jsme se upozorňovali. Dneska až na dvě zaváhání jsme se s tím docela poradili, takže musíme dál s tím pracovat a připravit se na to i do dalších zápasů. Změní obraz hry nějak výhoda domácího prostředí na straně Benátek, anebo očekáváte podobný zápas? Já věřím, že ne. Já věřím, že když my budeme hrát jako tu třetí třetinu, že my budeme teď sebou diktovat tempo hry a určovat, jak ten zápas bude vypadat. Děkujeme za rozhovor a držíme palce. Díky.